Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dneska to bude kratší video o tom, co jsem si poslední dobou nakoupila. Budou to hlavně šaty, protože já se v nich cítím teďka nejlíp za poslední asi půl rok, rok možná i, takže jdeme rovnou na to. Já nesnáším nákupy oblečení, já to prostě nemám ráda to zkoušení, celý ten proces, to hledání v těch obchodech. Takže jsem objevila kouzlo v nakupování online, já vím, v 21. století a teďka, ale nějak se mi to prostě zalíbilo. A poprvé v životě jsem si objednala z e-shopu věci, kde jsem si to doma vyzkoušela a potom jsem vlastně část toho nákupu vracela zpátky. A bylo to úplně super, mohla jsem si to doma v klidu vyzkoušet všechno, poradit se, tak nějak se v tom trošku projít, nejenom před tím zrcadlem a bylo to fajn. Úplně první věc, kterou vám ukážu, tak to budou tady ty šaty, které mám zrovna na sobě. Já se tady doufám, že mě omluvíte v tom, že vám všechny ty šaty neukážu na sobě, protože já už teď se zadýchávám a jsem spocená, jenom jsem začala natáčet. Každopádně první teda obchod bude Zoot, není to žádná spolupráce, všechno, co tady uvidíte, jsem si koupila. Každopádně já jsem teda udělala objednávku, když tam měli velký slevy 50% na všechno, nebo na šaty to bylo, nebo teď už nejsem jistá, ale byly tam velký slevy, bylo to někdy, myslím si, že v září to bylo někdy. Já jsem si vzala ty věci asi v hodnotě nějakých 5-6 tisíc, něco takového, to jsem si převzala, zaplatila jsem, vyzkoušela jsem si ty věci, část nákupu jsem vracela zpátky, já si myslím, že to bylo, že 2/3 jsem si nechávala a 1/3 jsem posílala zpátky. Každopádně, první jsou to tady ty šaty, já si teď nejsem jistá, který jsou těhotenský a který ne, protože já celkově ráda nosím šaty, které jsou zabrané pod prsama, protože vám tam nelezou prostě to bříško a prostě celkově, takže jsem si koupila takový. Tyhle jsou teda úplý a jsou myslím těhotenský. Tady mám, teď tam to bříško je vidět, ale mají tady teda takhle stuhu. Já se vám vždycky pokusím dát fotku na modelce, kde to bude 100% lepší, tady někam doprava, abyste viděli, jak to vypadá a dám vám ty šaty někam tady do boku, plus třeba, když tady nějaký nebudu mít, tak vám je tam taky dám na doporučení, který mají dobrý materiály. Takže to jsou první šaty, tady už mám bříško, jsou takhle jednoduchý, jsou vlastně někde kousíček nad kolena. Další šaty, které tady mám, tak to jsou tyhle, to jsou taky ze Zootu a ty jsou zase takový na knoflíčky, zase podprsy zabraný, takže myslím si, že budou super i na kojení potom do budoucna. Tohle bude asi trošičku tip pro maminky. Každopádně tam je, myslím si, že i s separátní sekci s šatama těhotenskými, ale já jsem nevybírala jenom těhotenský, já jsem prostě celkově vybírala šaty, které jsou pod prsa zabíraný a tak. Tady u těchto šatů mám jediný problém, že já, jak jsem v nich lítala i u nevěst a líčila jsem, tak jsem třeba byla na takovém penzionku, by se dalo říct, a tam byla dřevěná postel a prostě kdekoliv, a to není jenom o té dřevěné posteli, ale kdekoliv se trošičku zachytím nebo prostě tak se otřu o něco, tak se mi občas těch šatů vytáhne nějaká nitka. Nevím, jestli to je úplně vidět, jako na první pohled si myslím, že to není viditelný, ale třeba tady taky je taková vytažená jedna nitka, takže tady ten materiál není už úplně super, ale jsou takový lehoučký, myslím si, že budou fakt jako skvělý na to léto potom, až budeme kojit a tak. Takže tady ty, nečekejte tady žádný prostě fashion, ultra, já nevím co, nějaký trendy a tak, na to já vůbec nejsem, asi prostě kupuju věci podle toho, co se mi líbí, zase mají takhle rukávky a večkový výstřih, no jak jsem říkala, takže to jsou další šaty. Já si nerada kupuju nějaký krátký, vždycky to mám tak nějak po ty kolena. Šaty, které jsem si kupovala ještě před otěhotněním, někdy v létě, tak ty byly právě na letní sezónu, na nevěsty, abych prostě přišla hezký oblíkan na tu svatbu, tak to jsou takovýhle a ty jsou z HM-ka. Strašně moc jsem si oblíbila, strašně moc jste se mě na ně ptali, mají je i v červené variantě, úplně sytě červený bez vzoru a potom tam byl ještě, myslím si, jiný vzor. Jsou takhle s večkovým výstřihem, trošku, řekněme, oni vypadají jako zavinovací, ale nejsou, jsou takhle napevno a mají zase pod prsy takhle ten pásek. Zase mají takhle trošku rukávky, cítím se v nich strašně moc dobře. Je to úžasný materiál, já mám velikost M a jak jsem říkala, je to teda HM-ko a ještě jsem se dívala na ty červený, že bych si je koupila, ale já zase nenosím úplně takovýhle barvy, vidíte, že všechno je taková tmavě modrá, černá a tak. Takže tady ty a ty jsou fakt, ty nosím strašně ráda. Teď jsou čerstvě vypraný, protože zase mi nosila prostě
Takže točím docela často a jsou fajn. Když jsem zjistila, že jsem těhotná, tak jsem měla k dispozici jenom nějaký rifle a prostě takový jako úplně ne, řekněme, slavnostní oblečení a v Praze. Takže já jsem vlítla do prvního obchodu, což bylo zase HM-ko, je to velikost M, já mám HM-ko docela ráda, je to velikost zase M. Ty šaty vypadají takhle, jsou s dlouhými rukávy, protože to bylo někdy, když bylo chladno. Takže jsem si vzala takhle s delšími rukávy, zase to takhle, jsou podobný tam těm předchozím, jsou zase takhle na zavazování, jsou v takové smaragdové tmavě zelené barvě, zase s V-čkovým výstřihem, ten mám asi nejradši. A já jsem si je koupila právě, když jsem jela Tomovi říct, že čekáme miminko, abych tam prostě nejela v riflích, abych tu celou cestu neabsolvovala v riflích, aby mě to prostě netlačilo a tak. Protože upřímně já už asi od nějakého 6. týdne nosím prostě nějaký legíny nebo punčochy a na to právě šaty, protože než by mě to tlačilo, protože já spoustu i kalhot mám takových elastických a takových volnějších, protože přesně jak se prostě ohýbám k nevěstě a tak, tak se potřebuji cítit komfortně a nebo sedím často u počítače, tak prostě v riflích úplně nějakých na penu bych to nevydržela, ty mám prostě třeba fakt jako dvoje, troje, ale zbytek jsou takový elastičnější kalhoty, ale tak jako tak jsem měla pocit, že to miminko prostě mačkám, že mi to je nepříjemný, takže já fakt posledních x měsíců nosím hlavně legíny na doma a potom, ty mám z Lidlu teda, a potom těhotenský vyloženě a potom teda takhle šaty, takže já jsem absolutně nešatovej typ, vůbec jsem je nikdy nenosila a teď jsem a poslední dobou začala, takže ultra pohodlný, takhle tmavě zelený. A potom další věc, co jsem si koupila, tak jednu sukni mám nahoře, tak snad najdu nějakou fotku. Ale koupila jsem si někdy v létě zase prostě k nevěstám takhle dvoje sukně. To bylo myslím, že dokonce ještě před dovolenou v Řecku, že jsem si říkala, že si je tam vezmu. Tohle je teda sukně, tohle je z jakého obchodu, ani nevím. Z Gateu. Tahle sukně má takový asymetrický střih, je takhle bílá s modrým pruhem a ta druhá, ta nahoře, je tmavě modrá. Obě dvě ty sukně jsou vlastně do pasu, kdy já jsem v létě vlastně v tom Řecku nosila jenom tílko a na to takhle tu sukni vypadalo to moc pěkně. Zase vám to zakryje trošku třeba bříško, když máte, nebo právě v těhotenství, ta nahoře, tu úplně miluju. A strašně moc se mi to líbí, že si dám jenom tílko, na to si vlastně dám tu sukni, která, kde mám hezky vidět takhle to bříško a potom si samozřejmě dám ještě svetr teďka přes zimu a tak. Takže tahle má takový asymetrický střih, strašně moc se mi líbila. Je to fakt oblečení, které jsem si koupila za poslední půl rok, no tři čtvrtě rok. A na jedné straně je delší a na druhé straně je kratší a strašně se mi taky osvědčila, příjemná, neměla jsem ji absolutně co vytknout a v tom Řecku jsem ji strašně moc vynosila, takže v létě úplně perfektní. A jelikož za chvíličku už bude jaro, doufám, už volám jaro a léto, tak se vám to třeba bude hodit. Myslím si, že právě i v těhotenství je fajn nosit takhle tady ty sukně takhle do pasu, že vám to hezky vytvrdí to bříško, nikdy vás to netlačí, máte to pod těma prsama, takže fakt to miminko to ničemu nevadí, vám to ničemu nevadí a je to takový pohodlný, příjemný. Ale jak říkám, já vůbec nejsem šatový, sukňový typ, prostě vždycky kalhoty a teď se to trošku vyměnilo. To by bylo tak nějak všechno z šatu, já když ještě nějaký najdu a celkově si vyjedu tu objednávku z toho Zootu, tak vám je tady ještě hodím, ale myslím si, že ještě nějaký dvoje šaty tam byly, ale jedny to byly takový jenom na doma, nějaký oblečení ještě a jedno byla noční košile, takže vám to ukazovat nebudu. Každopádně někdy před Vánocema jsem dostala od Time Outu poukázku, že si u nich můžu vybrat nějaký oblečení. Bylo to perfektní v tom, že jsme si to prostě mohli jít vybrat sami, já jsem sebou vzala i Toma, ať si tam taky něco vybere. Využili jsme 50% slev a musím říct, že jsme si koupili docela dost věcí a zároveň už je používám delší dobu a musím říct, že fakt jsou příjemný ty materiály. V Time Outu jsem nikdy nějak nenakupovala, ale určitě tam zajdu, až zase budu mít cestu. Vybrala jsem tam teda spoustu takových různých svetrů a teď zase jsou strašně ultra pohodlný. Tenhle třeba svetr mi tom zakázal, protože on je takový ten oversize trošku a on to na mě nemá rád, on má rád, když mám takový ty uplejší. Každopádně na svetry určitě mrkněte a na ty zimní bundy, fakt byly i za skvělý ceny, protože my jsme vlastně asi 14 dnů předtím kupovali Tomovi zimní bundu, nemohli jsme žádnou sehnat a když jsme sehnali, tak byla prostě za 6 tisíc a to se nám za to dávat nechtělo. Takže moc doporučuju a mrkněte tam, protože ten materiál je úplně skvělej. A v jednom svetru jsem se fotila na Instagram, takže vám tady dám určitě někam fotku, v druhým podobným. Tady za mnou ještě můžete vidět nějaký rifle a věci, ale ještě poslední věc, co bych vám chtěla ukázat, tak tohle je, myslím, že
Jasně, se mi stále, je to značka Amisu, takže je to, co je to? To není New Yorker, New Yorker to je? Nevím, ale to jsem si kupovala, když jsem byla na výletě v Olomouci, tak jsme tam zaběhli do Šantovky a kupovala jsem je taky zase někdy před létem. A jsou to teda dvoje tady ty kalhoty, takový ty rozšířený, teď nevím ten název přesně, ale končí vlastně někdy u kotníku. Vzala jsem si dvě varianty, protože mi ty kalhoty fakt jako sedly, takže zase jsem je nosila přes léto, k nevěstám a tak. A tohle jsou teda takhle šedý, to ukážu, otočím, takhle šedý. A druhý jsou takhle bílý s černým pruhem. Takže ty jsem si tam taky koupila a taky se mi strašně osvědčily. Nosila jsem je prakticky celý léto, bavili mě. Zase jsem si k tomu vzala třeba tílko a jenom kardigan nebo něco takového. A byly úplně super, když chcete něco pohodlného, takhle do kanceláře a tak. Tak to by bylo ode mě všechno. Video na přání a doufám, že se vám to líbilo. Jak jsem říkala, nejsem žádná fashion blogerka a ani nikdy nebudu a nikdy k tomuhle tématu úplně směřovat nebudu, ale žádali jste mě o tady to video a spoustu věcí třeba kolikrát, že mám na sobě, tak se mě na to hodně ptáte a tak já jsem ráda, že to takhle můžu zodpovědět hromadně. Doufám, že se vám video líbilo, mějte se krásně a já se na vás budu těšit někdy příště. Ahoj!